Latinskoamerických tanců třídy A. Začínat budeme standardem, takže pokud jste teď tančili Ačka latino, tak se prosím převlékněte na večer do standardních tanců, protože semifinále standard A bude jako první samozřejmě až do finále a pak teprve přejdeme k latině. My se díváme na finále latinskoamerických tanců párů třídy B a ty právě teď tancují čaču. Večerní část a chtěla bych vás moc poprosit, pokud už jste dotancovali nebo dotancujete, jestli byste byli tak laskavě, jakmile budete odcházet od svých stolů, tak si sebou odnesli to, co jste si přinesli. Určitě to pořadatelům moc pomůže. Budeme muset připravit taneční sál na tu večerní slávu, takže budeme rádi, když nám trošku pomůžete tím, že si své věci po sobě sklíkte, i když už je třeba nebudete potřebovat. Tak to vám moc děkuju za vaše pochopení. No a teď už se budeme znovu věnovat tanci, konkrétně tanci rumba. And the scars that mark my body, they're so
Společnosti Grund, společnosti Grund Resort, také firmy Online Tour, dále firmy Pharmax, tradičním sponzorem je již hotel Patria, ty nádherné květiny a tu výzdobu, o ty se postaralo květinové studio Mercy Decor, samozřejmě partnerem je také společenské centrum Trutnovska pro kulturu a volný čas, a v neposlední řadě tuto soutěž podpořil Pepper and Fuchs. Tak jim vše můžete zatleskat, protože díky nim jsou pro vás připraveny krásné ceny, je toto krásné prostředí a teď mám pro vás ještě jednou pozornění, budeme tančit pasodoble a bude celé. Takže prosím, připravte se na všechny 3 koruny. Připravíme se. A můžeme. Soutěže Trutnov Open svým posledním tancem, pak už nás bude čekat pouze tedy ta část, kdy se budeme věnovat přípravě tanečního sálu na večerní soutěž.
a večerní program, který jste pořadateli, určitě srdečně zváni. Věřím, že budou k dispozici také ještě nějaké volné vstupenky, abyste si mohli užít večer plný tance. A pokud se nemýlím, tak budete mít prostor tancovat také vy. Nejen tanečníci, ale také hosté se dostanou na taneční parket. Takže se přijďte s námi pobavit. No a teď už poslední slovo mají naši soutěžící. Tančíme Jive. Abyste byli přítomní u tanečního parketu.